Zenku, přijali mě! 16 jich vyhodili a já to udělala Zenku! To tak vidíš! Babi! Přijali mě! Co je to tady za křiky? Dobrá novina. To bych řekl, že dobrá. A jak? A jak to, že to víš od Kargula? Anka to udělala, přijali ji. Co? A proč by nepřijali? Holt, moje kalkulace. Eh? Kdybych býval Vítka nutil, aby z něho byl inteligent, ačkoliv on na to neměl vůbec buňky. Kde by teď Anka vzala Boris za sociální původ, eh? Ale takhle to vyšlo. Chlapí holka. Zenku, máme. Fakt? Ten je ti krásný, že bys na něj koukal od rána do večera. A kdy? Zítra, hned brzy z rána. Pojď, dělej. Ale když říkáte, že zítra? Zítra. Ale Lidkup se musí bezpodmínečně zapít už dneska, protože zítra na to bude pozdě. Ale vík, já ho ještě nemám. A hec, ty seš moula, že by tě mohli klidně ukazovat v televizi. Aktivista seš a nevíš, že se u nás musí napřed podmazat a potom kupovat. Až začne tento, vytáhneš tu flašku z kapsy. Jeď. No jeď, jeď. Zenku! Ticho! Já ti potom všechno vysvětlím. A kup tu sladkou zelenou! Nevyznáš se v tom. Proč sladkou zelenou? A ty se v tom vyznáš. Je to víc nobl a hlava bolí díl.